pohled na vchod do objektu. Nová fasáda na domě, parkování zde v zónách, pokračuje bílá zóna. Sledujeme zádveří bytové jednotky 2+KK, ulice Zejerova, byt je zděný. Po rekonstrukci zde nová podlaha položená, odkládací část, vchod do koupelny, další odkládací prostor a zde dveře k samostatnému WC. Sledujeme první místnosti s kuchyňským koutem. V místnostech nové podlahy, zde sedací část a pohled celkový. Okno k zadní části pozemku, základní kuchyňská linka s lednicí, mrazákem, mikrovlnkou a výstup na lodži. Základní vybavení takto součástí. Nyní sledujeme místnost z druhé strany. A nacházíme se na lodži s pohledem k zadní klidové zóně ve spoluužívání. Hlavní místnost, ta je vybavená nábytkem uspůsobeným pro dva studenty. Nemusí být takto zachováno. Okno opět k zadní části. A celkový pohled na místnost. Hlavní pokoje budou ještě vybaveny žaluziemi a kuchyně, kde byly předchozí záběry. Nyní sledujeme samostatné WC, opět vše po rekonstrukci, vyjma spodní podlahy, i zde radiátor a možnost větrání prosvětlení. A pohled na prostornou koupelnu. Ta je v původním provedení, i zde okno, ohřev teplé vody bojlerem a základní vybavení. Součástí spoluužívání je i tento společný dvůr. Nacházíme se ve sklepní části, že přístupová část ke sklepu, nové trkené ohrazení a sledujeme celkový prostorný sklep. Včetně prosvětlení oknem.